Nově opravená a nově fungující fontána u Západočeského muzea, anebo taky nově zrekonstruované třídy jedné základní školy. I o tom budeme mluvit v nejnovějším dílu pořadu Plzeň v kostce. Město Plzeň se pustilo do boje s nepořádkem, a to nejen přímo na svém území, ale i na místech, která mohou naše okolí hyzdit, ale jsou v majetku soukromníků nebo firem. Právě s podnikateli teď vedení města jedná, aby na úklid víc dohlíželi. Je třeba na jižním nádraží, nebo respektive na tom jižním předměstí se podařilo spojit se správou železnic a požádat je o to, aby ze svých pozemků uklízeli kontejnery. Shodou okolností to stavba se bude také rekonstruovat, takže prostě podařilo se to, uklízejí si kontejnery a lidé si musí nejvíce všímat toho, jestli je na nich napsána čistá Plzeň či nikoli. Já jsem také vydal tiskové prohlášení, kdy žádám podnikatele ve městě Plzeň, aby se zapojili pokud možno do systému čistá Plzeň, protože jedině tak lze efektivně kontrolovat ten vývoz. My bychom rádi, aby se i soukromé subjekty kovali s určitou hrdostí a aby k těm místům, kde mají sběrné nádoby na komunální odpad, na jejich odpad, tak aby se k ním chovali tak, že budou udržovat čistotu. Častým nešvarem je třeba to, že lidé zneužívají popelnic a kontejnerů u nákupních center nebo jiných podnikatelských subjektů a hází k nim vlastní odpadky, nebo tady odkládají celé pytle. U těch popelnic a nádob podnikatelských subjektů, které zatím nepodléhají například té vyhlášce o uklízení popelnic do domů. Takže my bychom byli rádi, kdyby se tito podnikatelé zapojili do systému Čisté Plzně, protože Čistá Plzeň, částečně městská společnost, může dbát i na ten pořádek okolo těch sběrných nádob. Sportoviště 21. základní školy v Plzni na Slovanech dostalo novou, moderní podobu. Atletický ovál a další části hřiště mají nový umělý povrch, který je bezpečný a ideální pro řadu disciplín. Venkovní sportovní prostory najdou využití nejen při hodinách tělocviku, ale jsou k dispozici i okolním školám nebo během odpoledne pro kroužky a nadšence. Plánovali jsme opravu vlastně atletického oválu, takže se podařilo vlastně sehnat peníze. Město podpořilo částkou skoro 7 milionů na tu opravu, protože kořeny stromů narušily vlastně tu dráhu, bylo to nebezpečné pro děti. Plánovali jsme to 2 roky, než se vlastně všechno podařilo a dneska jsme mohli slavnostně otevřít ovál. Je to skvělý pro děti, hlavně to škola má zázemí atletického oválu, skoku do dálky, vrch koulí a i samozřejmě vícerčelové hřiště a to je prostě to se nedá jakoby líp využít než takhle pro tu školu. Divadlo Josefa Kajetána Tyla připravilo další letošní premiéru. V rámci Roku české hudby a výročí narození Bedřicha Smetany nastudovala plzeňská opera Čertovu stěnu. Příběh postav a postaviček z okolí mocného, ale schovývavého pana Voka z Růže, do jehož osudu se vloží samotný ďábel. Ve své poslední dokončené opeře vykreslil Smetana lyrické, historické i pohádkové polohy libreta Elišky Krásnohorské. Čertova stěna se na jeviště divadla Josefa Kajetána Tyla vrací po dlouhých 27 letech. Premiéra proběhla 19. října a další reprízy jsou na programu v listopadu i prosinci. Listopad bude v Plzni tradičně ve znamení francouzštiny, francouzské kultury a gastronomických specialit. Festival Bonjour Plzeň pořádá Francouzská aliance a její sídlo na náměstí Republiky nabídne třeba cestovatelskou výstavu malířky Terezy Maříkové, ale i spoustu inspirací a zajímavostí. Další akce se pak odehrávají na zastávce, v Semlerově rezidenci, v Midaru v Pařížské ulici nebo v Dream Up Café. Během akce se můžeme seznámit se zajímavými umělci, ochutnáme i se naučíme připravit delikatesy a dezerty ze země galského kohouta. Vždycky ano. U Západočeského muzea v Kopeckého sadech v centru Plzně už znovu tryská voda ve fontáně. Ta prošla rozsáhlou rekonstrukcí, protože byla už delší dobu ve špatném technickém stavu. Po opravě jsou vodní efekty ještě atraktivnější a krásný pohled nabízí především posetmění, když jsou gejzíry podsvícené. Při slavnostním spuštění jsme mluvili s náměstkem primátora Alešem Tolarem. To
Museli jsme tu kašnu zrekonstruovat, protože po těch 35 letech existence už se dostala do havarijního stavu. V podstatě několik sezon ta kašna spíš nefungovala, než fungovala. My jsme přistoupili k celkové rekonstrukci, kdy ta kašna má nový nejenom vnějšek, ale i vnitřek, ta střeva, technologii veškerou, všechno provedeno v nerezu. Nové moderní učebny dostala v podstatě jako dárek k 55. výročí otevření 11. základní škola v Plzni na Borech, známá jako Šedivka. Na 11. základní škole vznikly dvě speciální odborné učebny, jak můžete vidět jednu za mnou. Jsou to učebny, kde se učí robotika a nové technologie, takže určitě velmi zajímavé pro naše žáky i pro naše pedagogy. Dětem se nové prostory samozřejmě líbí, protože jsou plné interaktivních přístrojů, využít mohou 3D tiskárnu, roboty nebo se učí s pomocí tabletů. Oblíbili jsme si malý roboty Ozoboty, tady jeden jezdí, a chtěli jsme si udělat cestičky přímo z 3D tiskárny. Tak máme pár návrhů, po kterých může jezdit. Baví mě to tady, může to být informatika, ale to bude jen až za rok. A jinak to můžeme stavit roboty z Lega. A máme tu i iPady na návod. Je to hrozně dobrý, hlavně, že prostě nám tady dá jako šanci, jako že si můžeme prostě tady jako něco zkusit, různýho, co jsme ještě třeba nikdy nedělali. Naše škola v letošním školním roce slaví 55. výročí od jejího otevření a ta přístavba je teda opravdu velký dárek, za který děkujeme našemu městu. Pro děti jsou tady otevřeny dvě nové místnosti. Jedna je pro výuku informatiky a robotiky a druhá je vlastně pro dělenou výuku jakéhokoliv předmětu. Jak dlouho se vlastně projekt připravoval a jak dlouho trvala samotná stavba nových prostor? My jsme ten nápad měli ještě v takovém předcovidovém období, s tím, že ten covid vlastně všechno zastavil. Ani jsem nedoufala, že se vlastně k té myšlence vrátíme, ale dopadlo to dobře a vlastně přístavba trvala jeden rok. Díky, že jste si taky tentokrát na nás našli čas a ať už v Plzni nebo kdekoliv jinde, užívejte si krásný a pohodový podzim.